sama dneska ladím. Tak mě tu máte, furt na předsudky kadím. Pořád jsem jen jeden z vás, no já to takhle vidím. Já nevím, já asi fakt normálně budu srát na zbraně, jako na blízko, a budu normálně jako jít pomocí magie a luku a díky. Protože budu zkoušet hrát i stealth ve VR, to bude obzvlášť zajímavé. Jo, já a zlato. Hej, dohromady. Jo, škoda, že nebral. Či, ale sbírá to normálně, ne? Jo, dobrý. Teď kdybych jsem zjistil to, co dobu nezbírám, protože mi to ukazuje, že mačám špatný tlačítko. Já bych se z toho asi postral, mě by z toho mrdlo. Mě by z toho regulárně mrdlo. Ještě to zlasím, tak. A je to už si moc. A nevím, to uvidím až v tom videu zase, aby vlastně nepředovávalo. Jako mohl jsem udělat zkoušku, ale nevím, no, nevím, proč jsem to neudělal, teď už to jedno. Teď už je to prostě jedno. O. O. Hajzleren, já tady mám být ten nejlepší, co se všemu dokáže vyhnout, ne ty. Já jsem ten, co se má vyhýbat, i když se teda nevývám, protože jsem úplně levej. Ale já mám být ten, co má rychlý reflexy, ne ty. Jsi mrtvej. Mrtvej 3krát. Jednou, protože jsem mrtvý vstání pomocí kouzla, po druhý, protože se teď chcípnu, a po třetí, protože nejsi reálnej. Hajzleren. A ti dám mít rychlejší reflexy jak já. Počkej. Ne. Je hrozně, jak to bude furt ten valeček, furt co s tím otáčím, tak nevím, jestli to je bezva, to si odechantuju, abych měl ten enchant. Tak. Nevím, proč jde už do hlavy a starší mi to staré. Teď mi staré alergie spíčná, furt mi to svědí v krku. No vy jste nevěřili, jak to může být otravný to, mít alergii. Ne, já nemůžu mít rýmu jako normální člověk, ne, mě to musí svědět zevnitř. Na průduškách. Ej, nevíte, jak je to otravný. V reálu by mi tohle to asi bolelo. Jako tohle myslím. Jaký předmět udělal, však to dostal do... No, ještě jsem mu netrfil do koulí nahoru, to se pak nedivím, že udělal takový předmět. No ještě teda mám furt co dopilovávat, no. Ještě mám furt v čem zlepšovat teda. Co se týče těch šípů. Jak vás zdravím.
O, je vidíš tam ten luk. Vidíš i ten meč? Je. Trochu tu není zrcadlo v té hře někde. A je pěkný, jak jsou vidět ty, ten stín toho luku, tady toho shieldu. Počkat. Budu já vůbec využívat ten shield? Nebo si dám místo toho dám velkou zbraň? Uvidím, ještě nebudu tady nad tím přemýšlet. Kurva, jak to bylo? Medvědváška sova, viď? Pohoda. No tak. Ježe, proč na to člověk musel mít knihu, aby chápal, jak funguje tohle, ty. Týpek na to musel mít knihu. Aby se mohl podívat na ten zlatý spár. Co, už tady něco leze z té země. Těm spadlo, jak tam letěl ten debil. Čili si nemusím krčet. Já doufám, že jsem slyšel dobře. Děkuji. Či on vleze až po co seberu tento blbost, že? Když to vidím takhle naživo. No, naživo. Chápeme se. A to zkusím. To si jenom vezmu. Ne. Hajzle. Hajzle, jeden. Já ti dávám je takhle vás. Zmrde. Dobrý, už je k něm. On se pohnul. Dobrý. Ty na mě budeš řvát, jo? Hejzle. Ne! Už jsem selek, tyhle, jsem ho bugnul třeba pod... Ty vole, fuj. To mi nedělej, ty debile. To jsem nechtěl. Hajzlu. Tady to máme. Vole. Hej, ale... Tak. Levá. Bezvak, takže teď to mám tady teda. Tu někde s tím třeba, abych se to mohl podívat. Já nemám stín. Já jsem upír. Jako jo, je to, můžu být upírem. A ne, ty dělej stín. Dělej odrazy. Zrcadle.
že prej nemají duši. A lidi mají, jenom zkaženou. Nebo ne? Dobrý. V téhle hře... to by vysvětlilo, proč můžu jít do říše duší. Protože proto jak nemají duši, tak tam nemá nic, co by je trápilo, co by jim jejich duši trhalo, proč by je to bolelo. Tak. To jsem vlastně vysvětloval v minulém videu. Proč beru tyhle tak jo, proč ne? Proč beru ty ingredience, protože pak se, že ho tak naučím tohle toho a to všichni už stejně znáte, takže co. Ale bohužel jste prošli jízdu na koni, to je fakt zajímavá v tom výšarku. Víte, jak ty kůň dokáže vyjet, ale třeba tohle by na počítači vyjel, ale už by měl trošku obtížné, ve výjarku nemá vůbec obtíže tady to vyjet. Jakože fakt ani trošku, ani ty nejmenší. Člověk by řekl, že mi z tohohle co skákání tak bude špatně. A ono ne? Ostatní toho nedělají. To bylo teda pěkně trapný a odfláklý. A možná mi to není zle, protože já se prostě nebojím vejšek. Možná proto je to ostatním zle. Protože oni se bojí těch vejšek, kdo ví. Ale já jsem si řekl, že ve VRku nebudu fast travelovat, prostě nebudu používat fast travel, nebo jako budu, ale minimálně. Jakože fakt minimálně, protože jako, nevím, ta chůze tady mi připadá, jak je ve VRku, tak je to zajímavý. Prostě proč bych měl fast travelovat? Ty vole, mluvit neumím. Proč bych prostě používal fast travel? Za prvý si najdu tady všechny ty lokace, můžu, občas se člověk najde i nějakou tu věc, kterou by normálně nenašel. A ve VRku je to ještě tomu zajímavý. Kudy tam, tudy, třeba, ano. Ale prosím tě, já se ani nevím, na co bych to využil. I když. Asi bych to na archery. Čůle, no, tak teď se nezabít. Dobrý. Co to? Ale prosím tě. Zase mi tu další věc mi uvízla v hlavě, nemůžu dostat ven. Letá chujovina. Letá whisky. Co chceš? Banditel. All right, hand over your valuables, or I will gut you like a fish. Yes, actually. I am not going to ask again. A to nemám čas, běž do hejzlu. You're dead. You are not worth it. Hey, watch it.
Já ti dám, že za to nestojím. What do you think? What was this? Ti dám? Už je počkej. Já ti dám je urážet. Hajzlo jeden. Tak co najdu sebe? Beru. Ty seš ta zloděj na hovno, fakt že jo? I pořádný zlato u sebe nemáš, na mě jsi zloděj. Fakt to okrádat zloděje se nevyplatí, fakt že ne. Díky. Jasně, vy se mi teď musíte možná smějete a vám se doma chruješ to hrajete na počítači. Beru, pojď sem. Mám ho. Tak jo. Tam určitě nejdu, jsou dementi. Ty budu chtít zbacit. Já mám ještě malý jedno, to bych se nechal zbacit. Ale... To co? Počkej, dal jsem health, teď si dám staminu a teď magic. A když to budu dělat celou dobu. Speech, pickpocket, lockpicking, sneak. To, co si vezmu určitě. No vlastně já můžu otevřít ty nejtěžší, už nevadí. Tohle určitě. A potom... Tak. Deser. Jo, a co se týče magie, tak to asi budu mít. No tak. Bojový pokřik. O cože trefím? Ty vole no, by neběžel doleva a spíš by běžel trošku víc doprava, tak by to šlo. Co ty tady děláš? Ale. Jak to tam? Jo, bečko, jo. Save. Tak, save, ano. I must deal with petty thievery and drunken brawls. Been too long since Hele, drak! Kurva. Hele, drak! Je pro. What is it, Elf? Tam je drak! Hey, hands off! Trouble? Tam se dívej. Tak jo, takže to si ukradnu, tak jo. Jo. Vyšlo to. Já věděl, že se to vyplatí. Teď zase health. Achievement. Bezva.
A to si dám do 100, 200. Kování. Kování, to se bude hodit. Co bude kurva hodit. Ten nejhorší toho, když člověk začíná takovou hru, kde má prostě tolik stromů dovedností, že se prostě nemůže vybrat. A nejradši by všechny. Ale jestli to budete vyhrávat výherku s tímhle modem, tak bacha na tohle koně, jo, protože jednou omylem fláknete a tady ten se nasere. Viď? No, taky kdyby vás zajímalo, jak to budu dělat, když se bude 30 minutový, 40 minutový a bla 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 bla. Si to budu rozdělovat na víc částí, protože ve VRku fakt nemám takový přehled, co se týče času a no a tak podobně. Takže podle mě bude takhle lepší to dát prostě třeba jedno video bylo 2hodinový, ne 2, ale jenom hodinový, ale bude to na 2 části. Nebo se může stát, že bude i 2hodinový a bude to na 4 části. Disrespect the law and you disrespect me. Watch what you're doing. To víš, že mě nezajímá. What are you doing that for? Já ti nerespektuju. Hey, hands off. Já jsem tak strašně rád, že si to Honzo můžu konečně zahrát. Já jsem se tak strašně těšil. Já jsem už od malá, když jsem poprvé zjistil, že existuje virtuální realita, jako brýle virtuální realita, tak jsem už od té doby doufal a věděl, že ji prostě jednou budu mít. To prostě bylo už jasný, že ji jednou budu mít. No a takhle si vlastně člověk může nejlíp vymaxovat skill v kovařině vlastně takhle přes řebíky. A teď spíš, jo počkejte tady. To co taky zlepšuje, ne, smithing? Nebo ne? Asi ne, co? Kurva. Já teď to udělám takhle, jestli dám tady dole. Dám si třeba schování, jo, kolik mi to, no, to dá docela dost. Když budu dostatek železa, budu takhle dát doma pořád dokola a potom ji tady prodávat. Tak si tím ještě i vlepším speech. Drž hubu a dělej, já ti to chci prodat už. Počkej. Looking to protect yourself or deal some damage? To se nedá prodávat? Tak to budu zalazovat. Jen počkej, za to ti vykradu ty svině jedna. Dobrý. A co tady děláš? Padej, běž, padej. Vypadni. Kšc. Fuj je to, padej. Dobrý. Tak něco teď musím zkusit. Co když udělám tohle? Watch what you're doing.
Krčím se a schovám se jako za to. No, škoda. Welcome to War Maidens. Now, don't let the name worry you. We got plenty of steel. You little. Filthy. Já tě okradu, je mi jedno, co mi na to řekneš, že já tebe seru, prostě tě okradu. Hej, ale neser mě už, píči. Já tě prostě okradu. Chápeš to? Why you? Kdo vytáhl ten meč? Tak to zkusíme jinak. Filthy pickpocket. Tak to má šanci. You're not To mi... getting any. Huh? Já jsem si to savenul. Sedu na tobě, nic si vlastně nebudu. That's your bet, huh? I'm gonna crush you like a bug. Nenajde mě, nenajde mě. Je to debil, nenajde mě. I'm gonna find you. Je fakt debil. Dobrý. Must have scared him off. Tak jasně, že jo. Do hajzlu. Do hajzlu. Bezva. Oho! Je. Super dezorientoval, mám smodil hubu zase. Ale si jaký vezmu. Jsi furt nasranej? What was that? Jo. Ne. Zdar. Wait. Neznáš mě.
Se ti jenom něco zdá. Ale znám tebe, ty neznáš mě. Teda ty neznáš, ne, to je vidět stejně. Neznáš? Helgen. Destroyed by a dragon. Dobrý, tohle to nezajímá, díky bohu. A co dělám? Neznáš? Dobrý.